Hola, hoy vamos a hablar sobre numerales, číslovky. Nula, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Para múltiples de 10 utilizamos la adición Z. 20, 30, 40 y a partir del número 50 es adición SAT. 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ahora vamos a aprender a utilizarlo en frases. Je mi 22 let. Tengo 22 años. Je mi 60 let. Tengo 60 años. Kolik je hodin? ¿Qué horas son? Je jedna hodina. O también podemos utilizar la versión más corta. Je jedna. Kolik je hodin? Je jedna. Kolik je hodin? Jsou dvě. Kolik je hodin? Jsou tři. Kolik je hodin? Jsou čtyři. I a partir del numero 5 je pět. Kolik je hodin? Je pět. Kolik je hodin? Je šest. Je sedm, je osm, etc. V kolik hodin se uvidíme? Uvidíme se v jednu. ¿A qué hora vamos a vernos? Vamos a vernos a la una. Uvidíme se ve dvě, ve tři, ve čtyři, v pět. Kdy se setkáme? ¿Cuándo nos vamos a encontrar? V pět. Setkáme se v pět. Nos vamos a reunir a las cinco. ¿Kde bydlíš v Praze? ¿Dónde vives en Praga? Praga está dividida en distritos numerados. Bydlím v Praze 6. Vivo en Praga 6. Que le vaya bien. Hasta luego. Mějte se pěkně. Naschledanou.